Ne, pozor, to není prdel, tam byl oblíbený Beatles klub a kluci tam chodili a oni se tam celkem cítili dobře, protože jakože Igor a i Horvat, jakože je brali jako rovný s rovnýma a zpívali a měli těžký náhled, ne, tehdy. A tam vznikly prostě texty, první texty, jo. Ale vy neznáte, tam třeba vznikl text, taková ta píseň, Yesterday se to, ne, jak se jmenuje, ta druhá, ta je lepší. Prosím pána, zastavte ten obytlcáka. Kašel, jak to je? Přišel. No vy to znáte jako Michel, jo, ale to tak není, jo. V originálu to bylo takhle, já se omlouvám, já neumím zpívat jako kluci, jo. To byl Tomáš. Kudy hraje, tudy hraje, kudy chodí, tudy hraje, Tomáš Rosy. Co pohyb to originál. Takže, jestli můžu, říkám dopředu, se omlouvám, já to vlastně zafím bez jakékoliv kytary, že? Já to zafím tak jako sám za sebe, sám pro sebe a vy mi zatleskáte, protože je to ocenění člověka, který se narodil s darem, že neumí zpívat. A podívejte se, kam to jdu. Tak. Sedí v Praze, frajeři tleskají, ne? Pěkné baby v prvních řadách. A on si užívá. Dobře. Takže ta píseň, ale je to tklivé. Originál, jo? Promiňte, já se chvilku. Přišel a šel, ve vzduchu zůstal, po něm kašel, černý kašel. Přišel a šel, chorobu zloudím to roznášel, fest roznášel. Tak aj lepru, aj lepru, aj lepru, aj lepru roznášel, přišel, viděl a šel. A většího cipa bys nikde jinde nenašel. Ale Maroš má lepší věc. Maroš ví, jak je třeba Landa v originále, jo? Nevím, jestli to víte. Ne? Ne. Dobře. Já vím, jak je. Na pocit.